Venku ale máme krásně. Proto to točím doma, že jo? Perly ze světa. Kdyby průměrný český student přestal pít alkohol, tak by ročně ušetřil až 20 000 korun. Ať počítám, jak počítám, tak je to o 20 000 víc, co byste mohli utratit za drogy. Aha, super! Muslimové neoznačují islám jako náboženství, ale spíš jako životní styl. Bombovej životní styl. Nevypadá mi trochu jako Kazma? Ne? Zhruba každou sekundu sleduje porno 30 milionů lidí. Internetová peněženka PayPal omylem jednomu Američanovi připsala na jeho účet 92 biliard dolarů. Ani nevím, jestli takovýhle peníze na celém světě existují, ale je to dobrý kapesný. V Marvel Comics existuje jeden superhrdina, jehož superschopnost je proměnit se v jakoukoliv příchuť zmrzliny. Pořád je to ale lepší než Normal Man, který ve svém vlastním světě je jedinej ze všech lidí na planetě, který nemá žádnou superschopnost. Takže je unikátní. To znamená, že já jsem taky unikátní. Já jsem taky superhrdina. Hej pane, pusťte tu ženu a neměřte na ní zbraní! Vizuální efekty z prvního Jurského parku z roku 1993 byly natolik průkopnický, že inspirovaly Petra Jacksona k natočení Pána prstenů a George Lucase k natočení prequelu ke Star Wars. Myslím si, že za tohle můžeme snad jen poděkovat. I ty falofobie je strach z erekce. Moment. No, čau. Jaký fotky, Kerry? Jo, počkej, mrknu. Zvadni, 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 zvadni. Unikly nahé fotky Fety Pilova? Pentagon má vlastní plán na obranu proti zombie apokalypse. Jmenuje se to Konop 8888. Je to úsměvný, ale zombíci ve skutečnosti opravdu existují. Bohužel, nebo možná bohu dík, jsou to ale jenom slepice otrávený speciálním plynem. A fantázia je neurologický stav, kdy trpící nemá žádnou představivost. Andreas Breivik, masovej vrah, který zabil 69 dětí, vyhrožoval, že bude držet hladovku, pokud PlayStation 2 v jeho cele nebude vyměněná za PlayStation 3. Za prvý, jak si tenhle ten kokot vůbec může něco diktovat, a za druhý, byť tím, tak bych chtěl rovnou teda PlayStation 4. Jaký pak s tím sraní? V Americe, Africe a Jižní Asii se stále vyskytuje mor. Evropa ho naštěstí vymítila. Kdyby si Lionel Messi zlomil svoji nohu o zadnici Jennifer Lopez, tak by celková výše pojistného plnění přesáhla roční rozpočet Slovenska. No, on to zas takovej zázrak asi taky nebude. Kolik to může být? 100 ovcí a 2 tuny jablek? Proč mi tam skáčou ty dislajky? Jo, to je od Slováků. No tak, když jsem si dělal srandu. Maďaři. Ve starověké Číně páchali lidé sebevraždu tak, že snědli kilo soli. No, dokázal bych si představit i příjemnější sebevraždu. Jean, v mé soli je trochu polévky. A proč mám vlastně prázdnou misku? Jean? Proč nemám Jeana? Jsem tak chudej. Bruce Lee a Jackie Chan byli inspirací pro jména Pokémonů Hitmonlee a Hitmonchan. To by mě zajímalo, jakou inspiraci asi měli pro jméno Squirtle. Jo, aha. Nejstarší žijící žena se jmenuje Emma Morano a je to zároveň poslední žijící člověk, který se narodil v 19. století. V současnosti je jí 116 let. Vemte si, že se narodila v období, kdy jste k fotce potřebovali střelný prach a dneska máte foťáky v propiskách. V severní Dakotě v USA je nelegální usnout s botama na nohou. To by mě zajímalo, jaký je za to postih.
jestli vězení nebo rovnou elektrický křeslo. Jo, hold, někde si nemůžete legálně zapíchat s krávou a někde zase nesmíte mít boty na nohou, když si dáváte malýho odpoledního šlofíka. Amerika, země zaslíbená. Voltaire zbohatnul tak, že našel chybu ve francouzské loterii. Stačilo pouze skoupit všechny losy. Protože jejich nákup vyšel na míň peněz než celková výhra. Tak se domluvili s kamarádama, koupili teda všechny losy a vyhráli na tom spoustu peněz. Hlavně když jsem to zkoušel já, tak jsem dostal čouda. Mexičtí vědci dokázali proměnit panák tequily na diamant tím, že ho zahřáli na 800 stupňů. Takový plejtvání chlastem. I když já bych možná dokázal něco podobného, proměnit diamant na 800 panáků tequily. Muži z České republiky obsadili druhý místo v Evropě v kategorii nejdelší penisy. Je to rovnejch, nebo spíš tvrdejch, 16 cm. Ještě, že tak těžce zvedá mě průměr, co? První na světě je nějaký Kongo. Usmolených 18 centiáků. Do roku 2013 nebylo v Rusku považováno pivo za alkoholický nápoj. No, co říct? Rusko, no. To je země zaslíbená. Tam vodka teče normálně z kohoutku. Já vám děkuju, že jste se podívali na tyhle ty perly ze světa. Doufám, že se vám líbily. Pokud jo, tak budu moc rád, když hodíte lajčík. Třeba i nějaký pěkný komentář, jestli bychom příště ty perly ze světa neměli udělat na nějaký téma. A uvidíme se zase u dalšího videa. Můžete hodit odběr a ahoj! Hodí v pohodě. Stojím. Ty víš, co myslím.